Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Skeče, což je věžba z automatické kresby, kde se ladím na všechny své odběratele a náhodné chodce. No a uvidíme, co nám tady kresba dneska bude chtít vyjevit. Mám tady po ruce i anděla drahých kamenů. Na vrchu je teď Angelis, jsem cítil, že ho tam mám nechat. A podíváme se na to, co nám kresba bude chtít vyjevit, co je pro nás jako důležité v tu chvíli pochopit, vnímat, vidět. Je tady zmíněná schopnost být s tím, co mám na srdci. Schopnost být s tím, co mám na srdci a nic s tím nedělat. Jenom to přijímat, že to tak je. Že to třeba bolí. Že to žádá mou pozornost. Může tam být zranění na srdci z nějakého vztahu. Může tam být konec konců i zranění ze vztahu, který jsem ukončil, jo, ze své strany. A teď mě to bolí, že jsem to ukončil pro své dobro. A teď mám být v tom svém srdci a zdá se, že chytákem je o tom hovořit, chytákem je to s tím druhým probírat, chytákem je to tomu druhému psát, vysvětlovat, dotazovat se ho, jak to vnímá on. Je tam ten mnohem těžší úkol nechat to teď jenom být, nechat to teď jenom větrat. Jako kdyby bylo důležité dát důvěru spíš tomu procesu bez ohledu na to, kam mě ten proces zavede. Jestli mě zavede do nějakého poděkování za to, co bylo, nebo jestli mě ještě chvíli povede ve vlně nějakého odporu, nebo vzteku, nebo opovržení, nebo žárlivosti, nebo... A já tady musím s těmi pocity být. Je jednoduché z nich vystoupit. A přehlušit je nějakou činností, nějakou akcí. Tím, že budu umývat nádobí a budu tím nádobím třískat. Není nic špatného na umývání nádobí, pokud to děláme vědomě, ale pokud v tom odvádíme pozornost od toho, co cítíme, odvádíme pozornost od toho, co naše duše. A jdeme k tomu, co ten druhý. Jak to ten druhý má, jak to ten druhý vnímá, jak to on teď prožívá, když jsme udělali to rozhodnutí. Nebo když došlo k tomu rozhodnutí. Ale je to chyták. Neneseme odpovědnost za pocity druhého člověka. Neseme odpovědnost za své pocity. Za své vnímání.
Možná jsme paralyzováni nějakou výčitkou, že jsme to měli udělat jinak. Možná jsme nečekali, že ta reakce bude taková. Já tam cítím určité množství tenze. Jako kdyby to spojení s tím druhým bylo trošičku komplikované v tom, jakým způsobem se tvořilo. Že to nebylo jako se předává pohlednice z ruky do ruky, ale jako nějaká divoká květina, která vypouštěla kořínky tady, tamhle, pomalinku se rozrůstala, zapouštěla kořínky, posouvala se blíž, rostla víc do strany, hledala cestu. A to bralo určité množství času. A pořád tady je cítit, že se jedná o jakýsi jednostranný vztah. Spíš než o obou strany. Právě proto tady možná cítím to rozhodnutí se od něj oddálit, poodstoupit od něj. Chodí mi říct od něj. Něco jako vždyť já svoji energii, životní energii můžu vložit do svých projektů, do toho, co mě baví, co mě naplňuje. Můžu žít svůj život, nemusím žít svůj život skrz druhé lidi. Zvlášť pokud jsou tady jakousi náhražkou něčeho, co tu není. Zdá se, že tady to je nějaká náhražka toho, co tu není, že tu někdo má být, ale není tu. Jako kdyby se nenarodil, jako kdyby se nenarodil. A pak je tady tichý hlas anděla. A ten anděl pláče. Ten anděl pláče. A tím, jak pláče, tak očišťuje život tady a teď. Ale rozšiřuje tím možnosti. Chodí mi tu otázka, a jak by si žil, kdyby si byl tím posledním člověkem na zemi? Čemu by si svůj život zasvětil? Anděl inteligence. Jsem inteligentní bytost, která se dokáže soustředit na složité problémy a vyřešit je. Rád se učím a poznávám nové věci. Bažím po vědění a po informacích. Jsem dost chytrý na to, abych věděl, že mohu být ještě chytřejší. Florid. Zdá se, že to, k čemu nás ten anděl vede, je začít používat svoji vnitřní inteligenci a věřit v to, že ještě můžeme dokázat něco velkého a
třeba právě nějaký rozchod s důležitou částí našeho života může posloužit tomu uvědomění, co ještě všechno mám v tom životě realizovat. I když to může jít přes ten smutek v tom srdci. Namaste. Thank you.